Já velmi vítám naše vzácné hosty na třetím diskuzním salonu, který je vlastně takovou součástí filmové přehlídky, nebo 15. filmové přehlídky Kina na hranici. Ty jsi poprvé, kdy se nějak jakoby vůbec nějak kontaktoval s někým v Polsku, kdy se dostal do nějakých pracovních vztahů s Poláky? Vzpomenu si úplně i na první vlastně kontakt s polskou kulturou, jestli to můžu takhle říct, protože jsem někdy v první nebo ve druhé třídě šíleně toužil po známce Bolek a Lolek. Takže jsem byl ochoten zadírat a to byl můj vlastně nejsilnější, možná i do dneška, ne, to nebudu říkat takhle. Ale... Pěrší kontakt s Čechami, s českou kulturou. Ja z Czechami pierwszy kontakt był taki, że moi dziadkowie mieszkali w Pistewnej, to jest bardzo blisko granicy czeskiej. Jako mały chłopiec zawsze tam jeździłem na wakacje. I tam była taka rzeka Oleska, której nie wolno było przekroczyć, bo była to też ściśle chroniona granica. I te Czechy dla mnie były takim mitycznym krajem, bo one były za górą, więc sobie tylko wyobrażałem, jak mogą wyglądać. Ale mieli dziadkowie czeską telewizję, także podobnie jak Dawid. Oglądał Bolka i Lolka, tak jak ja oglądałem Arabę. No rozdíl. Na té práci, když jsem si na to vzpomněl, když tady o tom takhle přemýšlím, tak tam byla jedna zvláštní věc, že my jsme měli polský štáb, vlastně kameramanský a osvětlovači byli z Polska. A Češi nesnášejí autority, takže když přijdete na plac v Čechách, tak nepoznáte, kdo je režisér, třeba i několik dní. Mně se stalo na tom jedna ruka netrská, že jsem šel třetí den ke cateringu a chtěl jsem si něco vzít. A oni říkali, tohle je pro štáb, pro kompars máme tam. To si myslím, že v Polsku by se 100% nestalo. Že tam jsem viděl jako tu úctu k Adamovi, kterou mu vlastně do dneška závidím, jak to tam měl zorganizovaný. Nevím, jestli se na mě nějak dohodli. Nebo jestli to tak opravdu je, ale prostě v celý ten jeho štáb zaprvé mlčel, opravdu mlčky pracoval, což je u filmu, zvlášť když je zvukový, strašně důležitý. A hrozně se ho vážila, že je zde lidi pracoval. Víš to, že byl v Kiku, jak pracovám na Kiku produkci, jak to v Czechách, i widzę różnicę v Polsce, jest to może struktura bardziej taka feudalna. Że jest reżyser i jest tam operator, powiedzmy, i tam jeszcze kilka osób, które są takim dworem filmu, natomiast pracownicy traktowani są bardzo często w sposób no, taki feudalny. Także to na pewno jest w Czechach bardziej demokratyczna taka struktura i większe jest jakby poszanowanie dla poszczególnych pionów, dla ludzi pracujących w poszczególnych pionach. Także to jest na pewno taka podstawowa różnica. Chociaż ja w swoim pionie jestem bardzo demokratyczny, bo pozwalam na wszystko, co dobre. Oni już wiedzą, co jest dobre. Jak to było z pomysłem, żeby zaprosić w ogóle Adama Sikorę, polskiego operatora do współpracy? Właśnie Adama. No, tak jsem napsal vlastně několika Polákům, kterých jsem znal a i kterých jsem neznal. Jako drze jsem napsal i Aněšce Holland, třeba, kterou jsem se napojil přes nějaký lidi, kteří ji znali. A tam jsem vlastně asi 8 lidí mi odepsalo a když mi posílali ty typy, tak na... Ve všech těch typech na prvním místě byl Adam Sikora. Já jsem si říkal, tak to by bylo dobrý ho oslovit na to.